Takže holky, jdeme na to, jo? Tak Esterka už je na kopci. Musím říct, že tady ta bílý elastáky, víme, že ne každý si tohle může dovolit, ale Ester může, protože má krásnou postavu. Mimochodem 400 kalorií za hodinu spaluje lyžování, takže to je naprosto jasný. S tím si nemusí dělat problémy. I ten oranžovo-červený vršeček jí sluší, ta červená helma taky, aspoň nikdo nepřehlídne. No, teď je každopádně středem pozornosti, samozřejmě je to trošku fádní, jo, neodcházejte od té televize, furt je jenom jede ze zhora dolů, jak si tam pletou furt ty vléčky do cesty, ale dobrý. Lidi fanděj, super, lyže má pučený, ale já nevím, všichni to řeší, mně to přijde strašně povrchní to řešit. Já když lyžuju, tak mám taky lyže z pučovny. Okomentovat sportovní událost není vůbec jednoduchý. Kdybych byla sportovní komentátor já, jak by to vypadalo? Oh my god, je to tady. Esterka právě vyrazila. Má fakt dobrý zadek, jako 2 kmínky. Jde dolů. Ale nemá ona dělat snowboard? Pěkný počasí, to nám vyšlo hodně dobře. Jede furt dolů. Je to dost prudký kopec. Já nevím prostě, jako co k tomu říct, jo. Pořád jde dolů. Jako jede hodně rychle. Wow. Už se blíží do cíle. Na Ester jsme krátký. Kdybych lyžovala odmala, kde jsem mohla bejt?